Moc vás zdravím, přátelé, jsem rád, že jste tady s námi, protože když jste tady s námi vy, my jsme zase rádi s vámi u vás doma. Tak nevím, jestli k vám lezeme do obýváku, nebo jestli k vám lezeme třeba i do kuchyně, nebo třeba možná k někomu do ložnice, to nevím, protože třeba můj tatínek si někdy jako rád odpoledne dá šlofíka, vleze si do postele a potom už se mu z ní nechce vylízat. Tak my tady máme ale každopádně dva soutěžící. Dneska je to míchaný pár. Dneska tady máme Romana, máme tady Haničku. Nebudu už říkat to, co jsem říkal k tomu, protože to patří k Haničce, je to z jedné filmové pohádky. Ale třeba na to přijde řeč. Tak hezký dobrý podvečer. A tady je pravidlem, že začíná vždycky ten, který je blíž ke mně. Ano. Takže Romane, je to na vás. Odkud jste přijel, s kým jste přijel, proč jste přijel, co tady děláte? Ne, to si dělám legraci. Takže Roman, 48 let, Rokycany. Mhm. Svobodný. Svobodný. Úplně svobodný. Ano. Nehledáte? Ne. Už jsme včera hledali, tak jako já se ptám, jestli nehledáte nějakou hospodyni, tak by se dalo říct. Koníčky, zájmy. Rybaření, sport. Jakou rybu největší jste ulovil? Kapr 86. Fakt? A to je ještě kapr takovej velký? 17,5 kilo. Pustil jste ho zpátky do vody? Jasný. Jo, pustil jste ho zpátky, protože kdo by ho je? My to ani nejíme kapry, takže... Tak to je. Chytit kapra a nejíst kapra, to je fajn. No, na každý pát já vám budu držet pěsti štěstí, aby to dobře dopadlo, ale Haničce taky budu držet pěsti štěstí. Hani, tak to stejné, odkud jste přijela, věk nepotřebuju. Plzeň, Hana Krauzová. To je hezký, koníčky a zájmy? Na kole a ryby. Taky ryby? Ano. Vy se pak můžete kamarádit spolu, jako. Vy chytáte ryby, nebo? Ano, chytám. Jako chytáte, fakt. A když se zeptám vás na tu největší rybu? Štika, tak 75. A tu jste snědli? Ne. Taky ne, taky jste. Já ne, já to moc nejím, to nejím. Dávám známým. Jo, jasně, vždycky dárek takový. Ano. Jako. Hanka přinesla oběd, nebo Hanka přinesla večeři, nebo ulovila večeři. Je fajn, když má člověk nějakého koníčka, zase na druhé straně, toto jsou specifické koníčky a já teda budu jedovat a já vždycky říkám, jako, že zvířata jsou kámoši, takže u nás se nejedí, takže my bychom je vraceli taky a nedávali bychom je ani kamarádům. Soutěžní otázky jsou jednoduché, moji milí. Na začátku budeme psát dvě odpovědi. Platí ta odpověď, která je nejblíže té skutečnosti, to už asi znáte. Na konci se to pak opakuje stejně a mezi tím ukazujeme ABC. Úplně jednoduchý. Ano. Tak, chodil jste rád do školy? Ne. Aha. Hani, chodila já jste? Já taky ne. Aha. Já ano. Já jsem rád chodil do školy, hlavně do první třídy. Tak tam to bolelo nejmí. Tam jsme ještě dostávali razítka, vždycky místo známek. Jestli si to dobře pamatuju, teda bylo to v Brně, bylo to na Antonínské ulici, bylo to ve školičkách a tam byly dvě třídy vedle sebe, jenom v takovým parčíku, teď už to tam není a už je to všechno jenom ve škole. Tak, jste připravený? Ano. Fix, papír potřebujete k sobě. A já se vás ptám. V jakém roce se v České republice otevřela první pobočka McDonaldu? Jako teď myslím fast food. Jako. Ano. Tak, v jakém roce? A stačí mi... A nebo opisujeme jako ve škole. Tak, zkuste si tipnout sami. My dáváme dobrý pozor, mý kamarádi kameramani jsou taky ve střehu, hlídají všechny ty niance, které jsou. Tak, šup, ukážeme na kameru před váma. Roman říká 1990, Hanička říká 1999. Romane, máte bod, protože je to 1992. Jste blíž. Děkuji. Hanka vás nechává vyhrát. Takhle bych to viděl. No, teď nepůjdeme daleko, půjdeme kousek blíž k tomu tématu. V jakém roce se v České republice otevřela první pobočka KFC? To jsou zase pro změnu ty kuřata. Teda nic z toho prosím nejím, ale je pravda, že všechny ty fast foody už dělají i jídlo, který je pro vegetariány, takže už je to jako fajn, dá se tam najíst. No a teď ten rok teda. Jsem zvědavej. Taková přímá úměra. Roman říká 1997, Hanička říká 2001. No, zase máte pravdu, Romane, protože je to rok 1994, takže zase je blíž Roman.
Typovačka skončila, teďka jdeme teda zase o kouříček dál. Čekají nás okruhy známých osobností nebo okruh známých osobností. To je to, co kupujete třeba v časopisech nebo když si čtete bulvární noviny nebo internet. Mm-hmm. Čtete? Ano. Bulvár? Čtete. Občas. Baví vás vždycky ty tragické věci nebo spíš ty hezké věci? Spíš něco pozitivního. Ono tam toho pozitivního za stolik není, ale... A vy taky koukáte? Moc ne. Na to není čas, když chodí člověk na ryby, že jo, a chce chytit štiku. Mimochodem, co je větší úspěch? Chytit kapra nebo štiku teda, když už tady mám dva rybáře? Ono je to relativní, na kterém místě. Víte, jinde jsou víc kaprů, jinde zase víc štik, takže... Jo tak, takže to už máte takhle jako, jdu si pro štiku, takže jdu tam, hle, do té vesnice, to je pravda. Jdu si pro kapra, jdu do jiný vesnice. Ano, je to tak, mám místa na kapry, místa na candáty, na štiky zvlášť, na uhoře taky. Normálně tak jako, vidíte, to člověk se učí aj skoro v 60, pořád. Tak, až budu jednou rybář... Je pravdou to, že se říká, že to je relax, že rybář určitě, jako... Když jste na hezkém místě, a je tam ticho třeba Berounka. No počkejte, já vím, ale já si neumím představit, že bych jako, já jsem teda úplně barbar tady na ty věci. Já rád chodím po lese. To je super. Do přírody, toto všechno fajn, po horách rád. Ale sedět u rybníka, čekat, že mi zabere ryba, já bych měl v ruce asi furt mobil normálně, že bych to propásl. Já mám dneska už pípáky, je to moderní, že můžete být i otočený, nedej bože usnout, nedej bože stejně vám to zapípá tak hlasitě, že to... To jako fakt takhle no, opravdu. A máte to i osvícený v noci, že vám to i svítí různý barvy, jakou chcete. Ale samozřejmě... Jsem normálně hloupej, přátelé. Ne, ale já si ty děti stejně hlídám poctivě, i když to pípá, jako jo, snažím se to hlídat. Ale dívám se spíš na vodu. To a není to ještě tak, jako, že náhodou ta udice řekne, hele, tamhle je ryba, ona se tam k tomu doplaví. Časem to bude asi. Časem to asi bude. No dobře, no nic. Jdeme na ty možnosti A, B, C, teda teďka, přátelé. Kdo je vyobrazen na české bankovce o hodnotě 2000 korun? Je to za A. Emma Destinová, nebo za B. Jan Amos Komenský, nebo za C. Karel IV. Všichni ji bereme do rukou a nikdo z nás nikdy přesně neví. To vám můžu říct úplně s jistotou. Pravdu má Hanička. Emma Destinová. Tak je to Ačko, správně. Kdo je autorem cestopisu Obrácený půlměsíc z roku 1961? Je to cestopis. Byl to za A. Josef Vinč, za B. Miroslav Zikmund a Jiří Hanzelka, a nebo za C. Josef Korenský. Vinč, nebo Miroslav Zikmund a Jiří Hanzelka, nebo Josef Korenský. Tak Roman říká A, Hanička říká B a Hanička má pravdu. To jak u řidičáku, tenkrát, když jsme dělali testy, tak vždycky nejdelší odpověď byla ta správná. Teď už to neplatí, prej. Jo? Tak dávejte pozor. Ale tady to taky nemusí platit. Teda. To teďka, já to jenom říkám, že se mi to hodí, jako, jo? Ale nemusí to být pravda. Ne, že mě pak vyhubujete, že jsem řekl nějakou špatnou jako pomůcku. Jak se jmenuje režisér, který natočil film Kameňák? Byl to Zdeněk Troška nebo Jirka Adamec, anebo za C Jan Hřebejk. Troška. Pan Troška, ano. Zdeněk Troška, samozřejmě. Tak, kdyby on býval, byl věděl asi, že z jednoho Kameňáku jich bude několik, tak. Další okruh se týká kultury, takže jdeme na kulturu, budou to tři otázky a první z nich je, který z následujících seriálů pochází z dílny zlínského režiséra Radima Cvrčka. Byl to za A. Létající Čestmír. Mi trošku připomínáte toho létajícího Čestmíra. Když jsme teda jako u toho. Akorát on byl teda jako malej. Tak by už jste jako... Nebyl jste létající Čestmír? Ne, nebyl. Nebo to byl Křeček v noční košili. A nebo za C. Spadla s oblakou. Majka z Gurunu. Svítila, taky svítila. To je jak, vlastně to už byla moderní rybářka tenkrát. Tak. To je tip, nebo je to fakt? Spadla z oblakou je správně, Cčko je správně. Super. Majka z Gurunu vyhrála. Majka z Gurunu, alias Hanka. Znáte ten seriál? Neznám. Plné dětí, sudnes. Tak, to byla hezká písnička, bylo to fajn. A vždycky tam bylo taky takový pípátko, jakože Majka vždycky, když přistávala, tak to bylo tuň, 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 jako robotek vždycky. Jdeme dál. Jak se jmenuje hudební skupina,
U jejíž vzniku stál Aleš Brychta, známý písní Dívka s perlami ve vlasech. Byla to skupina za A. Arakain, za B. Citron, anebo za C. Argema. Aleš je oblíbenec, to vím. Tady je to správně, tentokrát. Ačko. Aleš Brychta, Arakain. Tak. Osmička. Jak se jmenuje dům, ve kterém žil Jan Neruda? Je to za A. Dům u dvou měsíců, nebo za B. Dům u dvou slunéček, nebo za C. Dům u dvou slunců. Haničko, máte pravdu. Céčko je správně. Ano. Tak. Okruh ze školy, moji milí. Tak, vrátíme se do školy, vrátíme se na základní školu. Máme tady dvě otázky. Co je to vzorec H2O? Je to dvouprvková sloučenina vodíku a kyslíku? Nebo dvouprvková sloučenina vody a vodíku? Nebo dvouprvková sloučenina vody a uhlíku? Je to takový trošku chyták, ale... Je to chyták, no. Tak, je to dvouprvková sloučenina vodíku a kyslíku, dvouprvková sloučenina vody a vodíku, nebo dvouprvková sloučenina vody a uhlíku? Tak Roman říká Bčko, Anička říká Cčko a nemáte pravdu ani jeden, je to Ačko. Tak, je to Ačko, je to dvouprvková sloučenina vodíku a kyslíku. Co nám ve zlomku udává jmenovatel? Čitatel, jmenovatel, jo, víte. Za A. Počet částí v celku. Za B. Převod na desetinné číslo. Nebo za C. Na kolik částí celek dělíme. Kdybyste sáhla po tom Cčku, tak byste udělala dobře, protože je to na kolik částí celek dělíme. Tak ani jeden bod. Je to polovina, kterou máme za sebou. 10 otázek padlo, tak jdeme na takový ten vystavený meziúčet. Romane, 4 správné odpovědi, Haničko 5. Vedete. Ano, děkuji. Tak. Hanička dušička. Tak. Jdeme na tu druhou polovinu. Zase nás čekají písmenka ABC, to jsou ty možnosti, které jsou jednoduché. Pak nás čekají v závěru zase dvě ty typovačky. Ptám se vás. Máte rádi vlastivědu? Jak co? Jak co? Tak jdeme na tu první otázku. V jakém městě byl zavražděn svatý Václav? A teď. Za A. Mladá Boleslav, za B. Stará Boleslav, nebo za C. Olomouc. Roman má pravdu. Stará Boleslav. Stará Boleslav a myslím si, že s Václavem hrozně spojená a že i když jsou slavnosti potom svatováclavský, tak se to odehrává ve Staré Boleslavi. Jak se jmenuje charakteristická a významná dominanta Pardubic? Byli jste v Pardubicích někde? Kdysi dávno, ano. Fakt ne, vy jste nejela pro perň? Ne. Nikdy. Tak, je to modrá brána, za B červená brána, nebo za C zelená brána? Modrá brána, červená brána, zelená brána. Nemáte pravdu ani jeden, je to zelená brána, tedy Cčko. Tak, nevadí. 13. soutěžní otázka. Je pro vás 13. šťastný číslo nebo nešťastný? Ne. Není šťastný. Není šťastný. Pak, a jste pověrčivá? I na černou kočku věříte? A co vy? Dřív jsem se toho čísla bál, ale poslední dobou si myslím, že je šťastný celkem. Je šťastný. Mm-hmm. Ani pátky 13. vám nevadí? Už ne. Mně taky ne. Tak. Jdeme na to, 13. Ve kterém městě najdeme zámek Karlova koruna? Je to za A. Chlumec nad Cidlinou. Za B. Bělá na Radbuzou, nebo za Cčko Dub nad Moravou. Karlova koruna. Říkáte oba dva Bčko, ale není to pravda, je to Ačko Chlumec nad Cidlinou. Tak. Okruh Česká nej. Okruh Česká nej, to je zase takový to, co se týká nás tady, všechno, co se nám líbí, nelíbí.
Můžou to být zvířata, domy, řeky, místa a tak dál. Máte nějaké místo v Česku, který je pro vás to nej? Jakože že fakt se vám tam líbilo, rádi byste se tam znovu podívali, nebo naopak se tam vracíte? Ve vašem případě to by asi nějaký rybník zase, že jo? Řeky. Řeky. Berounka, Sázava, Špičkový, úplně nádherný. Je to pravda, vůbec ten kraj je takový jako malebnej podél řek. Když člověk najde potom to svoje nejmísto, fakt se na něj vrací jako i skrz ty ryby? Určitě. A jak se to dělá? Protože teď to vezmu hloupě. Když se chodí koupat, tak si člověk hledá místečko, který je odlehlý, aby se tam dalo dobře koupat a nebylo tam moc lidí. Nerozkřikne se mezi rybáři, hele, Roman chodí tam nebo Hanka chodí tam a pak tam přijdete a je tam plno? Máte pravdu, už neříkám. Už dřív jsem to říkal, už neříkám, kam chodím. Když... A kam chodíte nerad teda, když to neříkáte? Ne, ono se to nevyplatí, máte pravdu. Lidi pak někdy šílejí zbytečně a jo, i rabujou ty ryby, je to zbytečné. Fakt, až někteří, takhle to někteří, jo, no. Tak, vyhuboval jste někdy někomu? Skrze ryby? Člověk se nechce dohadovat na rybách, ale to víte, že mi to vadí, když to jasně, vidím. Jasně, je to tak. No. Hani, mají to holky jednodušší nebo těžší, když chodí na ryby? Nevím, těžší to mají. Těžší to mají. Fakt. Pořád jsou tam předsudky jako takový, jako žena na rybách. No, jdeme tedy na ty otázky. Které zvíře je největším živočichem žijícím volně na našem území? Které zvíře je největším živočichem žijícím volně na našem území? Je to za A. divoké prase, za B. muflon, nebo za C. los evropský? Trošku to je chyták s tím losem, je, ale je to pravda. Ale jsou tady občas jsou losy. Tady, no jsou? Právě, že jo. Lidi jako... to neví, že tak, tady neví jsou. Se to, fakt se to ale neví. A málo, ale jsou. Musím říct, že pro mě je to ohromná náhoda, i ta otázka, protože já jsem to taky nevěděl, taky mě to překvapilo, ale viděl jsem o tom dokument, takže, mm-hmm. takže to vím. Jdeme dál. Uveďte nejvíce konzumovaný alkoholický nápoj u nás. Je to za A. víno, za B pivo, nebo za C slivovice? Tak Hanička myslí slivovice. Máte ráda slivovici? Moc ne. Ne, nedáte si tam prlu. Mm-mm. Pivo máte rád? Piju jednou týdně maximálně, týdně. Ale myslím si jako Češi jako takový, že piju hodně pivo. Máte pravdu, B, to je správně, pivo. Tak čekají nás teďka... Takové ty různé otázky, to je okruh různé, jak my vždycky říkáme. Jak zní po hanácku slovní spojení samo sebou? Je to za A. samo sebe, za B. sámo soba, nebo za C. samo sobo. Vylučovací metoda u Romana je jasná, je to samo sobo, ano, je to Cčko, je to správně. Vůbec teda různá nářečí a hanteci, teda ty jsou zvláštní, tak je, u mě je pověstný Brno samozřejmě, protože jsem Brňák jako poleno, tak náš brněnský hantec, to je věda pro mnoho lidí, kteří do Brna přijedou. A když někdo začne, typicky třeba Mirek Donutil nebo Bolek Polívka, tak to stojí za to. A já k tomu ještě vždycky přisadím mýho tatínka, protože mýmu tatínkovi kolikrát tati zdravím tě, nikdo nerozumí, když začne brněnsky. A je to hezký, mně se to líbí. Ale potom už je samozřejmě Hana a další ty okolní místa a je to specifický. Jaký pokrm připravovaný ze zelí je typický pro oblast Krkonošska? Tak, je to za A. knedlo zelo, nebo za B. kyselo, nebo za C. zelňačka Krkonošska. Vzpomeňte si na krkonošské pohádky. Trautenberg, Kubo Hajnej, Anče. Pořád to tam vařili. Je to Bčko, je to kyselo. Anče pořád vařila kyselo. Máte pravdu, no. Mě to docvaklo, když jsem měl Cčko v ruce. Až to mě v ruce. Mm. Viděli jste krkonošské pohádky? Jo, jako dítě. Komu jste fandil? Tak těm pozitivním lidem. No. Fakt, no, já jsem fandil Trautenbergovi vždycky. Ne, on byl tak specifický a zvláštní. A pak samozřejmě teda Krkonoš a Sojka, tak to už bylo ze vším všude. To už je zase ta pozitivní postava. Mm, mm. To dobro.
který bychom dneska všichni tak uvítali, kdyby to dobro bylo mezi náma. Tak, jdeme dál. Poslední otázka z tohoto okruhu. Pod jakým rozkvetlým stromem by měla být políbená dívka na 1. máje? Tady se určitě trefíte. Tak. Bude to vlašský ořech? Ne, to si dělám teďka lidec. Je to lípa, třešeň nebo jabloň? Pusa. Prvomájová pusa, kvete to všechno. Ačko říkáte, lípa. Je to třešeň, po třešní se líbáme. Velká pusa po třešní. Tak. Navíc třešeň, ta se váže i tady k tomu vánočnímu období, protože se stříhá barborka, což ve většině případů by měla být zase třešeň. A do štědrýho dne se musí rozkvést a pak to přinese štěstí a holky se vdají a tak, jako, že to je. Nevadí. Čeká nás typovačka. To jsou zase zapotřebí fixy a papíry. Ano. Zase platí to, co je nejblíž, tak to je prostě to, co je správně a kdy uznám bod. Někdy to může být nejblíž nahoře, ale i dole. Takže body potom dostanete oba dva, ale to se stává málo kdy. Klavír. Víte, jak vypadá klavír? Teďka nebudeme dělit vůbec piano a křídlo, ne. Budeme to brát jako klávesy, klavír. Hráli jste někdy na nějaký hudební nástroj? Já ne. Ne. Jenom třeba u kamaráda zkouška, ale ne, že bych přímo to hrál, to jako ne. A lákalo vás někdy hrát na nějaký hudební nástroj? Určitě na kytaru, ale... Já jsem taky chtěl na kytaru, měl jsem kytaru, brnkal jsem na kytaru a já jsem na to asi neměl normálně talent a nervy. Nic. Já ji ani neměl teda, jo, ale já jsem lákalo mě to. Já jsem ji postrej do. Lákalo mě to, to je tak. Pravda. Jdeme na to. Kolik kláves má současný hudební nástroj klavír? Kolik kláves, typněte si. Počítáme samozřejmě bílé, černé. Tak. Hanka nám udělala teda takhle velký klavír. Ani třikrát víc, ale nevadí. Je to 88. Aha. To znamená, máte pravdu, Romane, máte zase bod u té typovačky. Tak. Poslední otázka dnešního setkání. Kolik strun má současný hudební nástroj kytara? Kolik strun? Hanka z toho udělala harfu. Tak, harfu. Ale vy jste, Romane, blízko, je to 6. Já jsem si myslel 5 nebo 6. No, je to 6. Je to 6, takže máte bod. To je konec, moji milí. To je konec a nás čeká výsledek a spočítáme body a uvidíme, kdo byl na prvním a kdo na druhém místě. Já už držím výherní listinu, která ohodnocuje, jak jste na tom a co získáváte dneska večer. Pomyslná fanfára, tram, tarará. Haničko, krásné druhé místo, 5 správných odpovědí, 5 bodů, velká gratulace. Děkuji. Vy jednou tolik, Romane, to znamená 10, takže z těch 20 10, to je fajn, to je bezvadný. Děkuji. Teď ty správné odpovědi proměněné do hodnoty. Máte kuchyňský spotřebič, gratuluju. Děkuji. Vy předplatné časopisu 7, protože 5 bodů tady nemám. Nejméně 7, ale to nevadí, to je jedno. Prostě 7 a dolů a předplatný časopisu 7, to je jako fajn. Já vám gratuluju. Za chvíli to bude osobně. S vámi se, přátelé, pro dnešek rozloučím. Přidám takovou tu důležitou informaci, kterou jsem včera řekl hrozně rychle a vy jste říkali, že jste to nestihli. Tak když se chcete přihlásit, když s náma chcete zažít legraci i mimo natáčení, tak stačí, když mi napíšete na můj Instagram Musil Honza nebo na můj Facebook, to je zase Honza Musil. Vždycky je tam ta modrá fajfka, to platí. To je jediný profil a rozhodně z žádného jiného nepíšu. A nebo napište dopis, mail přímo k nám tady do televize a pak už se můžeme vidět. Budu se na vás moc těšit. Teď už vám popřeju klidný, pohodový večer a nezapomeňte, že v 19 hodin a 20 minut vás čekají zase nebezpečné vztahy a to zase teda bude jízda. Tak se mějte.